Přesně 40 hodin čistého času nám trval přesun autobusem z vietnamské Hanoje až na samý severozápad Laosu. Do městečka Muang Chinh jsme přijeli z jediného důvodu. Rádi bychom si udělali několikadenní trek po okolních vesnicích. Na třídenní tour po okolí Muang Chinhu jsme se vydali se třemi Francouzi, které jsme potkali cestou. Všem bylo kolem 55 a do Laosu se vypravili, jak říkali, na pořádnou dovolenou. Podle laoských zákonů jsme navíc museli najmout dva místní průvodce. Navštívit jsme chtěli celkem 7 vesnic, ve kterých žijí 3 rozdílné kmeny – Aka, Hmong a Yao. Příslušníky jednotlivých kmenů lze nejjednodušeji rozeznat podle oblečení, účesu a pokrývky hlavy žen. My jsme z kmene Akapuli, který je tady v okolí nejbohatší. To je možné vidět i na čepici, je velká a všude zdobená stříbrem. Z dálky vypadaly všechny vesnice nádherně. Dostat se tam nebylo pokaždé úplně snadné, ale všechny nástrahy jsme nakonec zdárně překonali. Scénář návštěv osad je vždy podobný. Nejdříve je potřeba zajít za náčelníkem, prohodit s ním pár zdvořilých vět a dovolit se, zda je možné si vesnici prohlédnout. Já jsem náčelníkem asi 13 let. Vláda mě vybrala, protože umím jak náš domorodý jazyk, tak i laoštinu. A umím i číst, psát a počítat. Slepice, prasata, krávy a buvoly. To všechno se po vesnici víceméně volně pohybuje. Všechny domy jsou postavené na kůlech. V přízemí je většinou skladiště a zdržují se tam zvířata. V prvním patře se bydlí. Elektřinu tu nemají, vaří se výhradně na ohni. Nejčastěji jíme samozřejmě rýži, buď s masem nebo zeleninou. O děti se nestarají pouze ženy, ale i muži. Najít po osadě tatínky, kteří táhnou své děti na zádech, je zcela běžné. Manželka teď vaří a tak mám dítě na starosti já. Tady je to normální. Život vesnice začíná každý den v podstatě s východem slunce. V Henajle se většinou muži setkají uprostřed vesnice, upalí jedny laoské whisky. Tam si řeknou, co je nového. Každý pálí tak 3x do měsíce. Tohle je moje runda. Ostatní tady jsou jenom na pokec. Hlavním zaměstnáním vesničanů je samozřejmě zemědělství. Na rýžových polích tráví většina lidí celé dny. Technika sem zatím nedorazila. Vše se dělá ručně, od sázení přes sklizeň až po mlácení. Minulý týden jsme si ve Vietnamu mysleli, že to bude nejlevnější země, kterou během naší roční cesty navštívíme. Laos ale Vietnam překonal. Za noc jsme platili v průměru 50 korun a v stejnou částku jsme dávali i za obyčejnou večeři pro dva i s pitím. Právě jsme překročili řeku Mekong a následující týden chceme strávit v Thajsku.